Tak dneska je taková speciální příležitost, že přijela za mnou kamarádka Evička Minaříková, chce se podívat na zahrádku a tak jsme dostali nápad, že zahrádku představím i vám, takže se tady projdeme a já lehoučko o tom povykládám. A místo mikrofonu mám svazenku, výborná květina pro včely. Takže tady se můžete podívat na první záhonek. Tak, Evička musí couvat, tak to má náročné. Tady mám kombinaci kapusty růžičkové, cibule a bulvového celeru. Velice jim to svědčí, možná ta růžičková kapusta nemá tolik místa, ale ona si poradí. Tak, mezi tím svazenka, tady všude uvidíte měsíčky, ty prostě do zahrady patří, mají takový ozdravný vliv, tak je tady nechávám. Tak jdeme na další záhon. Tady vidíte hrášky, to je už asi třetí várka, další už mám vzrostlé, to uvidíme potom. A mezi nimi čínské zelí, které už je hodně očesané, obrala jsem ty velké listy a udělala z nich kysané zelí do sklenic, takže i v létě máme vlastní zelí kysané. Tak, trošku za cibulky, to uvidíte všude možně. Ta se velice hodí do každého záhonu, zvlášť k mrkvi. Tam přejdeme teď. Má taky takové silice, obsahuje, které odrazují různé škůdce. Prostě je dobré ji rozptýlit po celé zahradě. Tak a tady můžete vidět mrkvičku. Osvědčilo se mi mít ji v řádcích, abych dobře na ní viděla, mohla ji plít a taky protrhávat. Tady se můžeme podívat. Krásně vidíte 3 vedle sebe. Možná Evička zaměří, tady jednu vytáhnu. A už máme mrkvičku, kterou můžeme jíst. A to máme teprve začátek července. A takhle postupně to můžeme probírat a mít to na stole. Tak, další záhon je taky cibulka s mrkví. Mezitím nějaké kedlubny jsem dosazovala a v dálce je vidět pórek, který mám už na semínko. Ten je 2. rok, přečkal zimu a budu mít vlastní semínka. Hodně zeleniny mám v vlastních semínkách, takže to je skvělý. Další záhonek je už trošku sklizená silenka, což je středomořská bylinka, kterou teď používám místo salátu, ty lístečky. Je velmi chutná i do polívky, na chleba, stále se obnovuje, takže je to výborný zdroj lístečků. No a velký záhon jahod s česnekem a v dálce hrášek a tam se teď postupně přesune. Tak, přešli jsme hrášku, tady vidíte už vyšší, je zajímavé, že tento jsem sázela snad o měsíc dřív, než tady tuto půlku, ale protože bylo chladno, tady u nás v Jezerkách byla dlouhá zima, tak prostě počkal a dorostly společně, ale bude ho hodně. Teď se přesunu do další poloviny zahrady a představím vám úžasnou fazol. Mám tam 4 druhy, teďka kvete vepředu, tady ta oranžová, vzadu je bílá, tady se ty se u těch dřevěných konstrukcí ty se teprve projeví. A mezi nima je cuketa, prostě snažím se vkládat ty zeleninky k sobě, kombinovat, nenechávat místečka volná. Další záhon jahod. A tady přicházíme z takové polikultuře, jsou tady kedlubny, cuketa, samovýsevem rajčátka, někde byl ještě kopr, trošičku mi přerostl ten měsíček, tak ho lehce redukuju, ale nějak tu symbiózu tady zachováváme, protože jsou nádherné květinky. Tady se nám červená řepa se zelím, to jsem měla nějaký přebytek zelí, daří se mu tady výborně. A co tady mám, ještě jsem vám chtěla ukázat fazole, to je keříčková fazol, tady vysázená k postupnému sklízení. Tak, přesuneme se dále, já to tady přeskočím. Tady byl měsíček, zarostlá plantáž, ale potřeba jsem udělat místo, protože chci ještě sázet špenát,
další várku hrášku, kopr, takže postupně umenšuju měsíček pro další výsadbu. Přeskočím dál. Tady je nenápadný půrek v takových hrubečkách a lichořeřišnice se snaží najít své místo na slunci mezi měsíčkem. Výborné květy, míváme je v polívce, v salátech. To oblíbené v naší rodině. Tak. A jsme u posledního záhonu, kromě teda brambor, které byly trošičku vzadu, ale to si dovedete představit. Tady mám řapíkaty celé, blízko u mě. Tady je zelí, cibule a tamhle je kapusta. No je to džungle, ale všechno roste a všemu se daří.